Ahoj, děti. Dnes se pustíme do strany 28, nadepsané C3, a podíváme se hned na první cvičení. Jakéže má zadání? Aha. Počítej z paměti. Tak budeme počítat z paměti. Já přečtu příklad, chvíli počkám, a vy se budete snažit správný výsledek říct si dřív než já. Tak jdeme na to. 8 plus 3.

8 plus 7, 15. 11 plus 9, 20. A teď budu dělat jenom obloučky. Už nebudu říkat příklady, musíte si ho přečíst. 17. 5. 17. 9. Poslední sloupeček. 14. Zase 14. 17. 12. Fajn, zvládli jsme celé cvičení. Moc chyb nebylo. No, jestli nějak té byly, no tak by to chtělo ještě nějaké sloupečky na procvičování.